Naberu si. Chudáka. Proč to mám tak daleko, vole? Řekněte mi někdo. Tak dej si to víš. No asi jo. Ale Jo, do prdele Denis, vole, furt. To dám poprvé, nedohajzný. Chceš být na mě něžný, vole. Hodný. No, huba na pěkně. No točí ten zmet. No, dobré, no. a to už máš moc rýží. Fakt? Rozplacej to Moc ještě. rýží. Moc rýží mám, že? Moc rýží. To je nějaký... Jak ten ťaman, vole. Ne, to je nějaká odrůda, víš co? Moc rýže, vole. Moc rýží. Teď aspoň chápu, proč ze mě děláte srandu furt. Proč ze mě dělá? Moc rýže, ty vole. Denis, ne. Nerozplacej to více, jakože takhle. No dobré, ne. No, musím. Jestli chcete co vědět, děcka, hele, není to jednoduché. Je to moc To rýže. mělo být instruktažní video. Jak se to nemá dělat, víš co? Je to Mohli moc, bychom to moc někde- rýže. No, moc rýže. Moc rýže. Fakt je tam moc? Ne, pohodě. Do piče. Už to mám už to ještě dobré. Gay. Gay? Gej to točí. Denis, ty se strefil, ty. Rybka. Rybku. Tady? Je. Napatli to tam. Ber to tam. Normálně to tam. Počkej si ještě trochu ty ruky zehčíju. Vodou. S citronem. No, to je citron v tom? Aha. A co teď? No, teď to... Teď mám udělat raw edit, jo? Tak a teď to roluj. A tlač pořád. No, ale musíš to tam... Jo, furt, no. Ale ty jsi tu rohošku do toho. To je normálně už s tím kusem. Já jsem se ustal. Ty si píčeš. Ten to udělal. Počkej, kurva, nemáte ještě někdo to, hej? Pravítko, abych si to změřil, že mám ty strany všechny stejné? Ale dívej, jak to pěkně udělal. Jo, no. Naše jsou takové staré a on to Jo, udělal. tak kurva, tak to dělají. Víčo. Ale asi my to nenakrájeme, budeme každý mít jeden. Ne, každý si ten, co si udělal, vole. Tak ten, Ještě dám jenom ten malý. To je takový... ještě bylo trochu rybky, ne? No a i rýže. Ty vole. Musíme to dojet. A co s tím zbytkem rýže, no? No to Hodíme Mareček bude ptakům, mít ne? na snídaní. Na snídaní. Ještě si brácha Na dávej. svídaně. Ještě si bracha dá proteinovou bombu. A rýže s kečupem. Můžeš mi jednu vytáhnout? Nevím, Můžeš mi jednu natáhnout? To jo. z radosti. Je list? Ano, prosím. Ty vole, Denis, ty sereš. Sushi, jaký?